Fouke 4 metry za sekundu, ale nastartuje bez větří. Místňák Víťa Vavroušek mi aspoň říká, kdy se blíží interval spočívající v dvojkovém pohybu a funguje to skvěle. Hned po startu se dá točit. Díky, Víťo. Daří se mi rychle nabrat a celkem i držet asi 200 metrů nad startem, ale odletový stoupák neháne přijít. Když konečně přijde, tak ho ve 4 vytočíme a může se letět. Ani dál to ale není moc snadné. Vyplácí se mi taktika nepohrdnout ničím a zuby nechty se držet čehokoliv, jen postupně dohledávat jádro. Kromě tedy případů, kdy se blížím k aktivnímu mraku. Tovario obvykle na chvíli pípne jedničkou, pak zmlkne a pak to jde teprve 1, 2, 3 metry za sekundu nahoru. Je chyba točit už ten první předstoupák, protože s jádrem není propojen, nebo až mnohem výš. Začal jsem si tohoto jevu všímat v Kolumbii a potvrzuje se mi to i u nás. Toho hezký, to beru, ale to se mi líbí. 11 stovka, jo, tak bych to chtěl furt takhle. Pak je chvíli období, kdy bojuje hlavně s tím, abych neskončil v mraku nebo v prostoru. Za cenu letu bokem na vítr se drží mimo nižší prostor. Ono se zdá, že těch 300 metrů navíc není moc, ale pokud se člověk dostane nízko, tak to se sakra chybí. Stejně jako u minulého záfoku potkám jeden výživný klesák. Několik minut průměrně 4 dolů a kilometr výšky v tahu. Jinak se ale letí mnohem líp. Stoupáky jsou mnohem konzistentnější a nejsou tolik ufouknuté. Dole stoupáky nemají skoro žádný snos, což u záfoku zamrzí. Nahoře to přeci jen trochu sílí. Chvíli dokonce přemýšlím o trojúhelníku, ale ono by to i s tímhle větrem bylo těžké. V Rokycanech už koukám po fotbalovém hřišti jako jediném slušném místo na přistání. Ale trpělivým točením nejdříve slabého stoupáku se dostanu až k pěkné trojce, která mě zvedne zase až pro mrak. Nějakou dobu za mnou letěly 2 padáky, pak bohužel vyhnívají a nastává oblast větroňů. Máváme na sebe a tačíme spolu stoupáky. Nádhera. Od mraků si radši nechávám větší odstup, oni naštěstí ještě větší. Se svým klouzákem si můžou dovolit vynechat často slabší vršky stoupáků. Na startu si asi 5 pilotů domlouvalo sraz na náměstí v Budějovicích, ale vypadá to, že jsem to jako jediný vzal vážně. Nicméně Budějovice odolávají, i když letím až do termické zavíračky. Chtělo se to zvednout tak o hodinu dřív, ale startoval jsem první ze všech a pak jsem na odletový stoupák stejně ještě půl hodiny čekal, tak si zase tak moc nemám co vyčítat. Třeba bych při dřívějším zvednutí vyhnil po hodině a tak dobře si nezalítal, takže ničeho nelituji. Dnešek se skvěle povedl.